pak v levi dvakrát na druhém místě za Petrou Vlhovou. Ale přišel Killington, její domácí svah 40, obří slovo. Hodně laděné do toho obřáku. V těch kritických místech nejede tak razantně jako špatné. Šifrinová je ve hře znovu o body. Trošku se tam kousla liže Šifrinové, ale 28. místo, ztráta 3:44. Američanka nespokojená.